ahoj, slibuju, že dneska mě vůbec neuvidíte. V tomhle videu vám chci ukázat, jak vznikali ještí závodníci, kteří nám určili vítěze soutěže o čtenářský diář. Jsou to máslové sušenky a recept na ně najdete v knížce od Hanky Rowlings Sladký design. Je tam taky spousta dalších typů na potahované dorty, cupcakey a tak. Na máslové sušenky si připravíme máslo, cukr, vejce, vanilkový extrakt, polohrubou mouku. No a to je všechno. Nejdříve změklé máslo vyšleháme do pěny. Potom do něj přidáme vanilkový extrakt a znova promícháme. Následně přidáme cukr. V receptu je použitý krystal, já používám půl na půl krystal moučku a také ho dávám méně. Potom přidáme dvě vejce. Nakonec přidáme mouku. To jenom tak zlehka promícháme mixérem, ale těsto samotné je potřeba vypracovat v ruce. Následně ho zabalíme do folie a necháme optimálně přes noc uležet. Další postup asi znáte od Vánoc. Válíme, vykrajujeme a skládáme na plech vyložený pečícím papírem. A pečeme, až je to upečené. Na závěr máslové sušenky necháme vychladnout na mřížce. Aby byli závodníci kompletní, potřebují svá startovací čísla. A k tomu se nám hodí tento fix. Je to speciální cukrářský fix, takže nemusíte se bát, že byste se otrávili. Ten však funguje jenom do té doby, než vyschne. A potom je tady potravinářské barvivo rozpuštěné v trošce alkoholu, které normálně naneseme štětcem. A to je všechno. Vidíte, jak je to jednoduché. Díky za sledování a uvidíme se příště.